Dobrý den. Vítám vás u dalšího dílu naší videosérie Univerzita zdravého životního stylu. V dnešním díle si představíme rovnou pět produktů. Ač má každý úplný název a je pestován na opačném konci světa, mají jedno společné. A to účinek na jednu konkrétní zdravotní oblast. A to je plodnost. maka, ashwagandha, tribulus, ginseng či šatavary mají jeden společný jmenovatel a tím je prokázaný účinek na reproduční orgány. Maka například podporuje plodnost, potenci, vitalitu a fyzické zdraví obecně. Ashwagandha navíc zvyšuje energii a je skvělým antioxidantem a adaptogenem. Tribulus, ginseng či šatavary ve svých zdravotních benefitech rozhodně nezaostávají. Právě naopak. Paletu příznivých účinků na soustavu a pohlavní orgány doplní dalšími skvělými vlastnostmi. Kvalita u nás vždy byla na prvním místě. Spolupracujeme s proveřenými farmáři, kteří jsou schopni vypěstovat plodinu přesně podle našich představ. Všechny produkty obsahují certifikát biokvality, jsou veganské a zároveň GMO free. Jednu čovou lžičku produktu můžete nasypat do 200 ml vody a vypít. Můžete ho tedy přidat do smutí čili libovolného koktejlu. V případě, že byste měli jakékoliv dotazy, neváhejte nám napsat na e-mail info zavináč a my vám obratem odepíšeme. Více informací nejen o superpotravinách, kteréž můžete nalézt na našem blogu www.supotraviny.natura.cz lomeno magazín.